jeden pes, který se procházel se po ulicích. Byl jeden pes, chudáček, ho zajelo auto. Zastraný myslivec ho zastřelil, našeho psa byl velmi hodný, protože myslivec se řídil podle blbého zákona. Co vidí, tak zastřelí, jakékoliv zvíře, je mu to uprdele, jestli to je někoho. Má střílet takové zvíře, které je nosné, nejde se vychovat, ani takové zvířata se nestřílí. Nestřílí se. A tak samé se nestřílí ani kočka, ani pes. Je napsané v lese, že máš mít psa na vodítku. Nemáš mít psa na volno, že máš mít psa na vodítku. Že máš mít psa na vodítku. Byl jeden pes, procházel se, myslivec ho chudák zastřelil. Chudáček, pejseček, byl hodný mázel. Byl myslivec ho zastřelil, pak dostal hodně zjebané. Takhle se bohužel nemluví, není to bohužel, protože se nemluví.
byl jeden bez vedle myslivec, chudák ho zastřelil. Už se to stalo, už si člověk nic nenadělá, jenom může člověk vzpomínat a rozčilovat se nad debilem a tak dále. Bohužel, není bohužel, takový je bohužel, není bohužel, každý má svůj osud, levo bok, právo bok, už to dělám první rok, ovo bok, avo bok, už to dělám druhý rok, levo bok, pravo bok, levo bok,